to je potřeba. Martin Galia. Oh, skvělý zákrok. Skvělý zákrok proti 100% šance Jevgena Žuka. Výborně! Martin Galia. Martin Galia! Postavil bráně zeď. Ukrajinci už asi musí začít být trošku frustrovaní z toho, co už jim český gol mám pochytal. Martin Galia! Jo! Je to gol! To je celé hřiště Martin Galia! A další zákrok!